dlouhé cestě tisíckrát zažijete to, že vám něco stoupí do cesty. Tisíckrát si řeknete, dál to nejde. Nemůžu. Nezvládnu to. Ale to není o tom, že to nezvládnete. To je o tom, že si nevěříte. Věřte si. Koukejte na to, co chcete, běžte za tím a pokud to opravdu chcete, dostanete to.